hráči, že do toho vlastně vletěl jeden z těch příbramských hráčů. Je to tak, naštěstí to tam spadlo a šli jsme do vedení, nám hrozně pomohl ten druhý gól, ale i přesto oni ještě v 90. nebo v nastaveném čase mohli srovnat na 2-2. V závěru to byly hodně velký nervy potom, tak co vám vybavilo v hlavě, kolik jste toho postráceli letos v těch závěrech? Tak já osobně malý linko jsem tam měl, když si to nepřipouštíme, a jsem rád, že jsme to zvládli a strašně důležitý 3 body. Tak potom po té porážce v Brně to bylo asi hodně důležitý zase dát dohromady psychicky, tak aby to fungovalo tak, jak předtím. Jo, tak celý týden nebyl optimální a my víme, že teď jsme měli Příbram, to jsme zvládli, je to za náma, teď máme Zlín, který chceme zvládnout z poháru a pak jdeme do Teplic a je reprepauza, my ještě potřebujeme zvládnout 2 zápasy. A ten Zlín, berete nějak víc vážně ten pohár? Nebo samozřejmě, my to bereme jak mistrovský utkání. Marku, dalo by se říct, že druhý poločas byla lepší Příbram, ale vy jste to udrželi, tak v čem je to vaše kouzlo? Tak já musím s váma souhlasit, že ten druhý poločas měl mírně navrch Příbrama. A my jsme se snažili spíš bránit ten výsledek. Naštěstí jsme tam měli pár akcí, které jsme mohli dotáhnout ještě před tou penaltou. Tam měl Teci zase tutovku, že jo, z malého vápna a mohli jsme to zvýšit ještě víc. Takže my jsme se spíš soustředili na bránění a naštěstí se nám to povedlo. No. On už je to skoro takový evergreen, protože skoro vyprodáno na každém zápase, ale jak se to užíváte tady ten zápas? Fanoušci jsou skvělí, jo, nám se to strašně líbí. My to budeme chtít vydržet co nejdýle a my jsme dělali fanouškům radost a dávali hodně golů. Taky trochu evergreen je, že by se mohl ten stadion malinko rozšířit, alespoň o nějakou tu tisícovku, co vy na to? Na nás to záleží tím, když budeme podávat dobrý výkony, tak já myslím, že vedení bude super. Bude vedení svolný a určitě tady jsou skvělí lidi a myslím, že aspoň část tribuny další by se mohla postavit. Dodávám to velkou sílu, nebo to až tak nevnímáte vy, co asi? Tak já si myslím, že hlavně je to naše první sezona v první lize a všichni se chceme ukázat. Hrajeme, řekl bych, týmově, ale chybí nám tam trošku toho klidu a přidržet ten balon, když vedeme, chtělo by to víc toho klidu. No. Super. Domácí zápas Spartu Sparta, dneska vyprodáno, na Spartu bude taky vyprodáno. Jakoby čekáte po tom, že ty atmosféry trošku něco víc, anebo to bude srovnatelné? Já si myslím, že každý zápas zatím, co jsme hráli doma, byl skvělý a tak samozřejmě Sparta táhne a fanoušci určitě tady bude do posledního místa vyprodáno a věřím, že se chytnou úplně všichni. Vy sami hráči rezervovali jste nějaký stupenky, jako by solo? Nebo? Tak my osobně dostáváme 2 lístky zdarma, máme 1 pernamentku, ale zbytek si musíme kupovat stejně jako fanoušci, takže když někdo chce, tak jedině za peníze stejně jako každý jiný. Dobrá. Děkuji. Takže 3 body, určitě lepší dárek, jste si nemohl přát. Tak asi určitě, my jsme před zápasem, respektive dopoledne trenér říkal, ať mi dají kluci hezký dárek, tak jim musím poděkovat, že to hezky splnili, když na konci to byly zase nervy. Tak co vám trenér řekl po poločase, nebo vám vlastně Příbram po přestávce hodně zvýšila tu aktivitu? No, já si myslím spíš, že my jsme trošku přestali hrát, protože pak nám trošku vypad možná i střed hřiště a tam jsme trošku propadávali a už to bylo trošku znát. Příbram to přece jen prostřídala, poslala tam druhého útočníka. My prakticky hráli potom už na 4 útočníky, když vemu Šlapáka, Krbečka, Wagnera, Střihavku, takže měli velkou sílu dopředu i Vejškově. Takže trošku nám pak dělali problémy ty nakopávané balony, ale naštěstí jsme to ustáli. Závěru hodně velký nervy vzhledem tomu, co jste už dokázali postrácet? Nebo... Tak nervy to asi byly, dostali jsme naprosto zbytečný gól. Říkáme si to už, já nevím, kolik zápasů, standardky, dohrávání standardek nebo centrovaný balony všeobecně a pak i v závěru tam ještě to tam hořelo párkrát. Říkám, musíme na tom pořádně zapracovat a to už se konečně vyvarovat, takovýhle chyb. Vy máte dneska ty narozeniny, vyhrali jste, tak musel se třeba pohostit nějak hráče v kabině? Tak kluci měli slíbenou večeři dneska, tak se vyhrálo, tak není důvod to rušit. No, takže. Všem budete platit jídlo teda? Jo, máme zamluvenou restauraci, jdem se najíst, takže kluci si to zaslouží dneska. Ještě k tomu zápasu, byste dneska měl hodně defenzivní práce, že? Tak ten mě stáhnul dozadu, musím se přiznat, že mi to vyhovovalo trošku víc, než momentálně v té záloze, takže mi chybí mi přeci jenom pořád ještě kondice, přeci jenom to tréninkový manko je znát pořád. Říkal jsem trenérovi, že se těším na zimní přípravu, tak zase doufám, že mě trošku nezavaří, ale... Říkám, posunu mě dozadu, vyhovovalo mi trošku víc, mám to přece jenom před sebou a,
a už jsem tam něco odehrál, takže to bylo lepší pro mě. Super, děkujeme. Dobrý večer. No tak je to také horké, hej, jak sa povie na Slovensku, že prostě my sme podali, myslím si, že dobrý výkon, ktorý gradoval v druhom polčase a ten zápas sme si, všetko to, čo sme si pripravili, tak sme si to skomplikovali sami vlastným gólom, takže verím, že aj my dostaneme už niekedy taký darček. Druhá vec je, že samozrejme Jihlava opa. Čiže po tom góle prišla určitá nervozita. Mali sme tam šancu, myslím, že s Čihavkom, veľmi dobrú na vyrovnanie. Mali sme aj nejaké závary, ale chýbala tam taká agresivita v 16-ke. A bolo tam málo hráčov v tých situáciách. Potom, samozrejme, museli sme byť pozorní, lebo Jihlava má dobré prepracované breaky a s tým neustále hrozili. Po prestriedaní myslím si, že tá hra išla hore smerom, ale už keď sme sa nejak nadýchovali, sme tam mali šance, tak takoutou penáltou vlastne už sme domácim umožnili, aby sa dostali do, odskočili na jeden gól. Potom sme sa dostali späť do zápasu, no a to, čo Wagner nedal, tak to môže tréner Šlak trafiť, hej? Takže asi takto by som to zhodnotil, že myslím, že ten výkon gradoval, ale bohužiaľ bez bodu. Děkuji. Pane Komňacký, jak byste viděl dnešní utkání? Vstoupili jsme samozřejmě dobře, a byť si soupeř dal vlastní gól, tak si myslím, že za tu první půli, kdy jsme měli i několik dalších takových nedohraných akcí, kdy tomu chyběla ta včasná finální přihrávka nebo lepší zakončení, tak jsme vedli tím nejtěsnějším rozdílem a museli jsme samozřejmě pořád dávat pozor hlavně na ty centrované míče a především na Střihavku, který už první půli tam tu jednu akci nebo jednu šanci měl. Do druhé půle jsme nastoupili dost nepochopitelně vlažně. Příbram udělala dvě změny a ta její kombinační hra se výrazně zlepšila, zatlačila nás, byla víc na míči a i když nějaká vyložená šance, myslím, tam nebyla, tak ten gól prostě, nebo to vyrovnání, jak jsem cítil, prostě visí ve vzduchu. Odskočili jsme na dva góly, ale pořád jsem si nebyl klidný, protože jsem měl před očima zápas v Jablonci, kde Příbram dokázala během posledních 7-8 minut to utkání vlastně dvěma góly srovnat a samozřejmě tím, jak na hřiště přicházeli další vysocí hráči a další útočníci, tak se ta útočná síla toho hostujícího týmu zvyšovala a nakonec to samozřejmě i mohlo dopadnout pro nás špatně, nebo to vyrovnání, které by si možná za tu aktivní hru v druhé půli hosté zasloužili, tak jsme tu závěrečnou šanci Wagnera si se štěstím ustáli, takže jsme získali tolik potřebné 3 body, protože samozřejmě po tom zápasu v Brně jsme potřebovali pro atmosféru v kabině, pro klid v celém klubu a takovou tu chuť do další práce. Potřebovali jsme to utkání dneska zvládnout a já jsem rád, že hráči zvlášť samozřejmě první půli ukázali, že chtějí a umějí hrát fotbal. V té druhé půli se za tu bojovnost a takovou až sebeobětování místy je se prostě to vítězství
jsme udrželi. Takže samozřejmě u nás s vítězstvím spokojenost proti nepříjemnému soupeři, kvalitnímu soupeři, který má řadu hráčů, který tu hru můžou oživit, zrychlit, zlepšit, a to tady ještě nebyli, já nevím, jak se jmenuje ten litevský reprezentant a Mišun a Intarca se Šmejkanem, co jsou nemocní. Prostě to je silný klub, ta Příbram, a ty body s ní samozřejmě nás velice těší.